Klubovka! Rozhovory, hudební novinky, pozvánky na akce i tvojí kapely na klubovka.tv.cz. Píš Klubovka TV s dvěma O a jedním F. Ahoj, my jsme Metanol, já jsem Pepa, tohle je Viktor. Chtěli bychom vás pozvat 10.6. na Fenrir Fest. Bude to v Městci Králové a vystoupí tam 5 nabušených kapel. My, Metanol, Alžběta, Roxor, Vanaheim a speciální zahraniční host. Takže připomínám 10. června, Městec Králové. Doražte. Buďte tam.